Centimos, nový domov. Slyšeli jste někdy o zemi jménem Nespoutánie? Je to nejkrásnější místo, o jakém jsem kdy snila. Je potřeba ho vidět na vlastní oči, abyste pochopili, jak moc je nádherné, ale můžu vám říct, že tu lze najít opravdu mnoho zázraků a kouzel. Je to tu svěží a hřejivé, ale také studené jako zmrzlina. Vysoké a skalnaté. I rovné jako palačinka. Hlubší a mokřejší než kouzelná studánka. Ale také horké a sluné jako obří pískoviště. Uprostřed této kouzelné země je vesnička Krásoles. Kouzelné místo, kam si chodíme s přáteli hrát. Je čas, abys letěl, kamarádičku. Povím vám příběh, který začal zrovna, když jsme chystali přípravy na oslavu začátku jara. Stalo se něco úžasného. Něco, co nám navždy změnilo život. A s láskou se staráme o vše okolo nás. Felicity, umíš hrát schovku nejlíp ze všech. Děkuju, Bri. Zatím si jediná, koho jsem našla. Pomůžeš mi najít ostatní? Baští zajíci rádi mrkev? Aha. Takže dva skvělí schovávači. Seznamte se s našimi zvířecími přáteli. Říkáme jim mazlíci. Pojďte, Flik a ostatní musí být poblíž. Někde blízko. Ano. Cítím její parfém. Jo, to je síla. Musíme na schovávání ještě zapracovat, Sprinte. Hele, vy ale nepoužíváte parfém. To dělají skunkové. Jasně, musí být někde blízko. To nejsme. Haló, Sage. Právě ses prozradila. Mám tě. A sladká vůně dobrého žertu. No výborně, Sage. No ano, jeden z dalších tvých bláznivých vtípků. Ne, to byla jenom skvělá schovka. Tak fajn, kdo ještě chybí? No, ještě si nenašla Caper. A Fliku, hodně štěstí při hledání, vždycky totiž najde to nejlepší místo. Mami! Páni, vážně si ve schovce dobrá. Fliko, proč se neschováváš? Duda! Otitura! No páni... Moc hezké, Fliko. Nádhera. Pane, jo. Oh, to je ale krásné pírko. Nikdy v životě jsem takové pírko neviděla. Kdo ho asi ztratil, co myslíte? Ukážeš nám, kde jsi to pírko našla? Aha. Vavo.
Ida, Ida, Ida je to Bogo. Výborně. Motýlci vždycky přesně ví, kudy se vydat.